Sklenice dešťu. Když bylo k desáté hodině, Arnoštek přinesl stolek, rozsvítil čtyři lampy a hotovil se, že provede několik triků a dovedností kouzelnických. Stůl a ruce kouzelníkovi byly prázdné, avšak sotva luskl prsty, stála uprostřed stolu pěkná nebroušená sklenice plná vody. Sotvaže pak Arnoštek tleskl do dlaní, nadul tváře a foukl, voda ve sklenici se začala čeřiti a chlístla na zem v mohutném proudu jen štekl drahný čas. Kdyby byl tento šprým trval déle, mohla být osada všecka zaplavena, neboť tato pramenitá sklenice, jež se někdy nazývá sklenicí dešti, je to, aby vydala 129 hektolitrů vody za hodinu. Toto množství se rovná právě výkonnosti městského potrubí a není ani větší, ani menší. Dobrá, pravili divákové, dejte s tím pokoj, pane kouzelníku, a zavřete kohoutek. Chvála Bohu, u nás je dost vláhy což pak jsme nemokli dnes a včera po celý den?